dnešním díle se policisté setkají s mužem, který nevydýchal rozchod. Co tam házíte? Já jenom tady na přítelkyni. Kameny? Máme poslala SMS-ku, že se se mnou rozchází a to si chci probrat prostě. Čeká je vyšetřování dopravní nehody. Tady se razil paní autem, jo? Jo, i s kočárkem, bylo, kdyby tam bylo dítě, tak to dítě je na kaši. Budou zjišťovat, na čí straně je pravda. Přestaňte kopat a pojďte si s náma promluvit. Neměli jste náhodou nějaký konflikt s tím mladým mužem? Máte své jméno na tom balonu? A čeká je prověřování vloupání do kanceláří. Svítí se tady, tady se svítí. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Věděli jste, že většina zločinců neřeší tvrdost postihu, který by jim v případě chycení hrozil? Pachatelé přemýšlejí hlavně nad tím, jaká je šance, že budou vůbec dopadeni. Ale už příliš neřeší, jestli jim za daný trestný čin hrozí odnětí svobody na jeden rok nebo 10 let. No a tady je ta nejlepší, to ti musím ukázat. Tady je ta nejlepší žrádelna, jo. Na jídlo. Ach, auto. Si tam, ty už jsi zase v euforii tady. Z jídla, vej, tak. Bramboráčky a medailonky s parmezánem jsem si dala včera. Ty fuk. Tady už mu to vypadá, podívej, takový, ale je to tam dobrý. Víš, teda už to taková zahrádka tady byla. Delta 106 tě poslouchá. Vím, že seš nejbliž, ať mi prosím tě prověřit adresu Zelenská 11. Oznamovatelka Lenka Petišková volá, že jí tam obtěžují ex-přítel. Je to Zelenská 11. Jo, já ti rozumím, jdeme tam. Bývalý přítel slečny Petiškové se s největší pravděpodobností nesmířil s rozchodem a své někdejší partnerce nadále komplikuje život. Jak asi bude reagovat, až mu do života vstoupí Delta 106? Tam hází šutry. Doufám, že si vezme ještě větší šutr. Výborně, ty jo. Aby nám nepřilít jedno. No, snad ne. Bereš disky? Nebo... Jo. Dobrý den. Co tam házíte? Já jenom tady na pítelkyni. Kameny? No tak máme nechce otevřít. Jo, tak tam házíte kameny. Proč vám nechce otevřít? Lenka. No nevím, proč mi nechce otevřít. Ne, jste si zapomněl klíče? Ne, no. Co? Máme poslala SMS-ku, že se se mnou rozchází a to si chci probrat prostě a nebere mi telefon. Tak... Jo, tak paní volala, že ji tady nějak obtěžujete. Obtěžuju, no tak já si chci jaká mluvit, no tak. No, tak ona s váma asi nechce mluvit. Já se omlouvám teda, že vás se kutím... To se nám neomlouvejte, to se omlouvejte paní, která s váma nechce mluvit. Lenko! Občanský průkaz máte u sebe? Mám. Rozumím, díky. Vy tady máte trvalý bydliště ještě? Ne, já bydlím tadyhle o kousek dál, jsem teďka... Jo. Jsem sem přijel autem. A paní jste kontaktoval nějak telefonem? No, tak ona mi poslala SMS-ku, že se mnou končí a od té doby mi nebere telefon. Byl jsem u ní v práci a tam mi řekli, že má dovolenou, že je doma. Tak jste se jí rozhodl aspoň vyskvít v oknu. Mají promluvy jako lidi, ne, tak jo. Já jí to chci vysvětlit, ono jí to přejde, jako to se nebojte. Klíče máte od paní nebo nemáte? No nemám, no. Ty vám taky vzala už? No, to už dřív, ale jsme tady spolu bydleli chvilku a to. Hmm. Já nevím. Tak asi... Vy si chcete nějak, pardon, vydobít jako přes moc tam nějaký vstup? Ne, no? Přes moc, já s ní potřebuji jenom mluvit. A no tak prostě vidíte, že nechce. Nechce, no tak, paní s váma ona trucuje, ono jí to přejde, tak jenom na večer se jde to v pohodě, jako, to se nebojte. Tak paní zavolala, že jí tady obtěžuje, takže asi s váma nechce mluvit. Tuhle chvíli by bylo nejlepší teda, kdybyste si odešel k sobě do bytu. Já si to vyřeším sám, tak já se omlouvám, že jsem vás držoval. To se vůbec neomlouvejte, jo. Jenom vám říkám, že aby jsme se nemuseli. Jo, fajn. Děkuju. Jo, tak jo, naschle. Mějte se, naschle. Naschledanou. Máš tu vysílačku s sebou? Mám, Dobrý den. Dobrý den. Jste nás viděla z okna? Viděla. Tak jo.
pán si dal teda odchod teďka, vy jste teda určitě volala. Volala, protože jako já jsem přišla před chvilkou z práce a on prostě nám tam hází kameny. Jsem se bála, že jo, ještě jsem ráda, že děti nejsou doma, protože tohle kdyby viděli, tak to by byly v šoku. Jo. Jsem se bála jinam, že nám tam poláme ty rajčata, to jsme si tam pro děti vydali. Jo, to jste se rozešli dneska nebo někdy dřív? Ne, už je to delší dobu. Už se opakovalo? Týdny. No, on prostě pořád jakoby obtěžuje a pořád chce něco řešit, ale já už s ním nemám co řešit, prostě já jsem s ním skončila a prostě konec. A policie už na místě byla někdy tady? Už jsou o tom nějaký záznamy tady? Ne. Takže dneska poprý takhle tady. Jo, takhle to, já jsem si vždycky myslela, že se to bude s ním dát řešit úplně normálně, ale prostě netušila jsem, že je takhle šílený, jako že se takhle začne chovat. Z mých zkušeností, když jsem srovnal vizáž oznamovatelky a bývalýho přítele, vychází mi z toho taková situace, že žena spíš potřebovala někoho, kdo se o ní dočasně bude starat, kdo ji nějak finančně podpoří a postará se o její děti. Jako on byl jako hodný nebo takhle choval se, děti ho měli i docela rádi, ale prostě už to mezi náma, no víte co, láska časem vyprchá a prostě už to mezi náma neklapalo. Jo, prostě jo, dobře. Prostě se s tím rozešlo. Ano, děkuju. Hmm. Jiná škoda teda nevznikla, než na tom okně, někde nic prostě ne. Ne, ne. Dobrý. Čekáme, že dává operační lustraci. Je pravda, že my, když jsme přijížděli, tak ty kameny házely docela velké, jo, takže toto je velmi pravděpodobné, že to poškodí. Já jsem se jako bála, prostě proto jsem volala. Jste doma sama, děti nemáte? Ne, děti jsou naštěstí ve škole, jsem říkala, protože jinak oni by fakt byli v šoku, jako kdyby tohle viděli. Kdyby něco teda... Klidně přijďte k nám na oddělení, celý to nahlásí a připojíme tam i rovnou teda to házení do okna všechno. Jo? Tak jo, děkuji moc. Tak jo, mějte se na shledanou. Taky se radujte, na shledanou. Dotaz 100, dotaz 106, prosím tě, takže tady na místě končíme. Paní byla akorát poučena, že má trochu rozbitý sklo, tak aby přišla k nám na oddělení, vyfotila si to a přišla to nahlásit. Můžu ti říct, že mě až překvapilo, jak rychle ten chlap to pochopil, jo? Že možná už si nedostal strach, protože vám si kolikrát, když se jezdí na podobné případy, tak to nebývá, že prostě, že by takhle rychle to pochopil a úctivě pomalu se omluvil. Snad to je dospělý, tak to u dospělého člověka by tohle člověk předpokládal. No tak víš, jak jsou vždycky, víš, jako v takovém nějakom amoku nebo nějaký prostě zhrzelý, tak jako to málo. Pán, že v pohodě. Tohle jo. To, co jsme viděli, byla běžná situace v životě, kdy si prostě dva lidé přestali rozumět. Bylo smutné, že muž se to pokusil vyřešit podobným způsobem. Delta 106 poslouchá. 106, zase se ozývá Zelenská 11. Paní Petišková volá, že tady přítel jí tam ohrožuje šípy. Jo, já ti rozumím, jdeme tam. Chceš mi říct, že jsem ho přechválila, jak jsem říkala, že vzorně odešel. To přechválila, mezi tím se asi skočil pro luk. Pán má evidentně velké problémy přizpůsobit se změnám. Žije ve vztahu, který skončil před 3 týdny, chodí oblečen, jako když je rok 94 a teď si vzal navíc do ruky zbraň z 6. století před naším letopočtem. Až se k němu policie vrátí, nerozhodne se náhodou ujet na oslovy? Dobrý den, pane, policie, kam, už jsme tady znova. Tak, fajn, můžete to odložit. Tak, odložte to na zem, odložte to na zem. Já si to vyřídím sám tady. Dobrý, tak jo, vyřídíme to za naší asistence. Tu šipku, co máte v ruce, jestli ji budete nabíjet, tak budeme střílet, jo? Já se s vámi vůbec nebudu bavit, já jsem tady... Poslouchejte mě, bavte se se mnou teďka. Bavte se se mnou, jo? Na mě se teďka soustřeďte. Položte tu kuš na zem. Jestli budete nabíjet tu šipku do té kuše, tak já budu muset střílet, protože máte v ruce zbraň, která mě bude ohrožovat, jo? Fajn, dejte to pomalu dolů a budeme se o tom bavit, jo? Fajn. Lenko! Tak. Tyhle svoje nergo! Teď se uklidněte se. Tak. Mě s***e do toho dal fix. Lenko, ještě jednou na mě šáhněte. Lenko, vylez! Poslouchejte mě, ještě jednou na mě šáhnete. Budu použít ty donucovací prostředky, no, jo? A pojedete se mnou na oddělení. Lenko! Uklidněte se. Já jsem vám říkal, že... Já se s tebou nebudu bavit, o ničem. Já jsem vám říkal, že ještě jednou... Ještě jednou přijedete, jo? Tak, fajn. Teď se uklidněte, jo? Tak. Tak. Jednu ruku za záda mi dejte. Už bych potřeba dvoje pouta, viď? Já nevím, uvidíme.
Tak, bylo tohle nutný? Teda Jardo, co tady vyvádíš jako? A úplně se za to můžeš. Jo, já za tohle můžu, kdyby ses nechoval jak... Podívej se, když seš jak... Tak mi má telefon, ne? Ne, já se s tebou už nemám o čem bavit, jako, ale co nám tady děláš takovouhle před celým panelákem, jaký ty No za to můžeš ty, ale. Ne, nemůžu, kdyby si se choval jako dospělý člověk a ne takhle, tak jako prostě je tohle normální, vem si, kdyby byly doma děti, kdyby tohle viděli, že se nestydíš. Děti, když se o ně nestarali, co se o ně staral, já půjdu. Jasně, jasně, ty určitě. Smutné bylo, že muž nedomyslel následky svého jednání, neboť mohl někoho i zabít. On přišel z kuší, ohrožoval vás touhle kuší, jo? Jako já jsem si myslela, že se s ním dá normálně domluvit, ale on začíná být fakt nebezpečný, jak vidíte. Nejdřív kámen rozbije nám okýnko, okno a teďka jako tohle. Jako jsi normální? Přijďte mi pak na stanici rovnou, dát tomu ještě další výpověď. My se teďka odvezeme k nám na stanici. Ne, já tě volat nebudu už nikdy. Jo, my se teďka odvezeme k nám na stanici, potřebuji, abyste pak přišla. Jo, určitě. Jo, dal mi k tomu nějaký ještě vyjádření, teď komu se tady z toho včetně toho rozbitýho skla, jsme se předtím domluvali. My dva jsme spolu skončili, já už ti nikdy volat nebudu, pamatuj si to. A vůbec mi tady neotravuj tak, už. A děti taky koutu, ne. Budete eskortovat k nám na vodní oddělení, jo? Nikdo na tebe není zvědavej. Máte odvejsí a ne mě. Takovouhle ostudu nám tady dělat. Tak. Budete k nám na obvodní oddělení teďka, tam budete eskortovaný. Já vím, že je to těžký, že jste se rozešli. Já vás chápu, že jste se rozešli. Zkuší jsme se domluvili normálně a pak tak. Ale vlastně, že tak... Pak takhle budeš jančit. Já se s tím pak sednou tady do auta. Tak. Co se mnou bude? Teďka pojedete k nám na obvodní oddělení. Jste měli odvisí na mě. Poslouchejte, tam se nám k tomu vyjádříte ještě jednou. My se tam všechno sepíšem. Paní o to poučená všechno. Jo, já jsem mi říkal, že k nám na oddělení pak, když to. Lenko! Dáš to operačnímu? Jo. Lenko! Málo kdy se stane, aby policisté museli vytáhnout služební zbraň. Chlápek z kuší si však o nekompromisní zásah policie řekl. Teď má ubrečený exot z minulého století šrámy nejen na duši, ale také na obličeji. Obojí se snad zahojí ještě před propuštěním na svobodu. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.